Edvardo, dneska je to další reakce na Svíka. Jsem rád, že jste se přišli dneska se nejen podívat na to, co se teď v poslední době hodně řešilo tady na internetu. Myslím, že víte, o čem mluvím, protože to proletělo opravdu celým českým internetem. Každý noviny o tom sely, každý televizní noviny to tam měli. A teď i Mori to tam má. Ale ještě předtím, než začne tady to videjko, budu moc rád, když se kouknete dolů, popisku máte tam můj merch, budu se ho pořizovat na sociálních sítích jako Twitch a Instagram, dejte mi tam followy a my jdeme zatím na to a určitě mi tady pak nechte zpětnou vazbu v komentářích, co se o tady to myslíte. Dneska se podíváme na něco, co hodně proletělo momentálně internetem, doslova pár hodin, minut zpátky. Nevím, kam až se to dostane virálností, protože to budu vydávat zítra. Teď je večer, možná zítra to bude úplně jiné. Každopádně jsme na YouTube, takže se nedivte, hodně věcí bude zacenzurovaných, nebo jasně, to budu muset nějak vysvětlit, protože chápeš, prostě jinak by to YouTube stál. Mavar, tady až Ružička, tohle celé zacenzurované, to tu rozhodně nemůžu dát. Tady je chlapec, teenager, kolem něho stojí další typci a jeden z těch typků mu míří na hlavu plynovkou a... Hej kámo, koho to nenapadne? Koho, jakýho stupinního mozka kámo tohle to napadne, ty vole? Proč? Kámo, se fakt tak hloupí, ty vole? Jako seriózně, jste tak hloupí? Mavar tady píše, kdo mi řekne, co to je za sprosté slovo, co tahají plynovku na děti a hrajou si na gym a u mě trénink, merch, cokoliv. Ta se nám klekla. Slyšíte, že to je prostě nějaké malé děcko. Kámo, děti, kámo, prostě děti. V dnešní době. Pak tam je ten borec za ním a ještě kopne dozad. Dozad, ty vole. Pardon, vole. Promiňte. Promiňte. Všem to řekni na hlas. To jsou jednoduše nějaké malé děti, které se dostaly k plynovce a pokud si znali, tak je docela problém rozeznat, co je opravdová ruční, chápete? A nebo co je prostě plynovka, jako... Kámo, fakt, ty vole, normálně mu dá přes držku tady těm dětem, fakt, normálně dá přes držku, ty vole, na někam na převýchovu, protože tohle to není normální. Tohle to si normálně vychovaný dítě, kámo, prostě nelajzne. Nechápu, jak to ty děti vůbec může napadnout, jak kámo, že vytáhnou někoho zbraň, ty vole, a dělají takovýhle ano, samozřejmě, nová. Můžu za to počítačové hry, ano, máte pravdu. Ale to, že vysíláte ty vole ordinaci, kde se tam střílí furt, kriminálky, kde se jdou tam mrtvoly, to už je v pořádku. To už je good. Hovada. Pokud se v tom nevyznáte, tak je to občas problém. A teď borec byl na kolenou a ten, co stál za ním, tak mu kopl dozad a zhodil ho. Zde, že to tu komentuju, ale jo, teď ho prostě chytl. Ale já to tu nemůžu ukázat, YouTube, víte, jak to tady je. Další do něho kopl, jeden ho teď drží, ty vole. Hrdinové, hrdinové. Si nezvedaj. Ten typek, co má tu plynovku, tak namířil na toho kamaráda dalšího a řekl, ty se ani nezvedej. Kámo, to je neskutečné tohle to prostě. Nejsmutnější na tom je, že ti borci to ještě zveřejnili, chápete to? Dobré, prostě teď do něho tam. Kámo, zase jsme u toho, kámo, ty děláš něco takovýhleho, ty děláš něco takovýhleho. A ne, že jsi hloupej, že jsi tupej, že jsi odpad společnosti, že něco takovýhleho děláš, ale ty jsi ještě tak, ty vole, stupidní. Že to kámo dáš ještě na internet. Jak prosím někdo může být takhle hloupej? Jak kámo může být někdo takhle hloupej? Kámo, má do pasťáku s těma dětma, ty vole, já nevím co s nima. Vole, ty to je úplně neuvěřitelný. Já jsem hrozně nasranej, protože kámo, tohle z toho vidět, že si dítě vezme plynovku kámo do školy, začne tam kopat do svýho spolužáka, nebo ne, musí to být spolužák, ale cokoliv bude sám hrát. Já kámo, jsem nasranej. Takhle. Tohle chci, pošlete mi ho, tady ta jeho fotka, to tu nechám, protože v moment, co tohle to děláš, tak jako mě je jedno kam, jestli tě 15, 10. Ty koko, Mavar by ho, ty to nechceš. Teď nebo 80, v moment, co si tohle to schopný dělat, budeš na tomhle kanále. A pište si, kdo chcete, co chcete, ty vole, o tom, že to je jenom mladý kluk, mně to je úplně jedno, bude tady. Kámo, to je fakt úplně jedno, že je mladý. Kámo, já jsem byl taky někdy mladý a takovýhle jsme nedělali. Fakt, takovýhle. My jsme se nikdy nedělali, protože jsme, kámo, nebyli tak hloupí. Ano, chodili jsme, kámo, tamhle, ty vole, k naší chatce, vole, a hráli jsme se tam na vojáky, ty ale, kámo, my jsme měli v rukou klacky, ty nikdy jsme se s nima nemlátili, nebo něco takového, nebo do sebe mlátili, kopali cokoliv, protože my jsme byli normálně vychovaní. Chápeš to? A tady 95% tady tí společnosti byli normálně vychovaní, ale tady ty, fuj. Ty, protože když je schopný dělat tohleto, mě úplně jedno, kámo, všechno. Tohle to není normální, i kdyby ti bylo 10. Tak, máme tady toho slavného gangstra. Jo, teď tady ukázal profil toho nějakého typka. Tak, dobrý, dalšího. Našel jsem dalšího gangstra s plynovkou. Psalo mi asi desítky lidí, jak ubližujete dětem. Zároveň Koukr to sdílel, můžeme se na to podívat vlastně. Tak ty typky plus toho typka, co měl tu plynovku, tak si našli další typci a no, uvidíte, jak to skončilo. Podíváme se zatím na Koukra. Servus, teď tady dám trošku stories. Dostalo se ke mně video a prosby o sdílení a mám potřebu se k tomuhle víc vyjádřit. Na videu vidíš, jak nějací z***i používají sílu
šikanujou a používají plynovku k zastrašování malých dětí. Ale jako sorry, to si strašný frajer, to si frajer na úrovni tady dáš veselohopku na někoho, jdeš prostě s plynovkou. Protože upřímně, kdo z vás v 15 by poznal, co je to real a co je plynovka? Tak. Je první věc a další věc. Proč vůbec? Ok, něco ti... Hlavně kámo, já dokud jsem kámo nehrál Airsoft, tak já jsem taky kámo nevěděl, co je plynovka, jak to rozeznat oproti tady těch zbraní. Teď už to kámo rozeznám. Je to hodně těžký někdy, je to hodně těžký, třeba například u Glocku, kámo, to hrozně těžce rozeznáš, vole, reálnou zbraň a tak dále, ale ty kokot, v 15 letech, ani kokot, já až ve 21 letech jsem tohleto pochopil, jak to trošku vypadá. Udělal, proč máš toho zapotřebí, chápu, že tě 15, že jsi ale až takový. Musím se k tomu vyjádřit, protože mně přijde, že toto vyvolává i muzika, co děláme a ty kluci to chápou úplně zle. Kamaráde, v Ostravě, v Ústí a podobně, tam je to liga roadmanů. Pokud by... Kamo, ale jak to Borec vzal, ty vole, velice dobře, že to dělá jeho muzika a tak dále, kamo, velký respekt. To je hodně dobrý, kamo, jak tohle to řekl. Dobře ty vole, že se to k tomu dále chci vyjádřit, že to vzal jako ze svých vlastní iniciativy. To je hodně dobrý. Jste viděli, co jsou to roadmeni, to jsou takový ti vole v ulici Gčka. Nejhorší je, že se na to hrajou kamo děcka 15 leté, kteří ty vole jsou jakože střední vyšší třída, v životě neviděli ulici, ale teď tam na sílu jdou kamo, vezmou si ten tracksuit, protože to se nosí, že jo, především v UK, po kapsách mají ty kuchyňské ostré předměty, ty vole pepřák, plynovku si koupí a hrajou si na největší gangstry. What? A moje otázka je, proč si na to hrajete? Z toho, jak všichni repujou, že jo, jak byli tam dole. Já chápu, že vy se do toho chcete vcítit a chcete být jakože ostří, že ale jste tam byli, nejste, že jste taky dole. Kamo, tvůj fotr, ty vole, je manažer, máte doma Mercedes, ty vole, a ty jsi na soukromé škole. Nejsi gečko. A proč by si hrál na to, že si dole? Teď neříkám přímo na tyhle typky, a to říkám na to, co jsem reálně viděl v Ostravě. Tak tam jsou prostě takovýhle roadmeni, 17. Kamo, to je všude, to je kamo všude, já to nechápu. Nechápu, jak, proč žiješ takovýhle kámo život, jako reálně. Proč? Co tě na tom kámo baví, ty vole? Ty vole, tohle to nemá kámo budoucnost, ty vůbec jako nic kámo nebuduješ na sobě, nic. Doslova kámo jenom přitěžuješ kámo tady společnosti. Ale ano, máte dámy a pánové pravdu, kdo se to teď řek. Potřebujeme prostě někoho, aby nám tady ty vole uklízel ulice, máte pravdu. 16, 18 letí, moje město strašně zle. Takovýhle věci máš používat k obraně sebe nebo své rodiny. Nebo svých nejbližších, ne k šikaně a hrát si na něco, co vidíš někde ve filmu, tak to... Přesně. Přesně tak. A za to, co jste udělali, jste největší močky, žádní králové sídliště, zasloužili byste si to vrátit 40krát víc. Králové sídliště! Což mým se vrátilo, to uvidíte za chvilku. Jim se to vrátilo? To žádný plav od nějakých jo, bráchů, starších lidí. Je používat sílu k šikaně, dělá jenom největší chudák. A to, že máš Gucci tašku, Nike teplákovku, tak si myslíš hned, že jsi ve francouzském nebo v německém getu? Jo. Nebo co? Já vám ukážu jenom, kdyby z vás někdo neviděl, co jsou teda ti roadmeni. Jo, tohle to jsou jakože roadmeni. Oni tam nosí ty tech věci a dal bych ruku do ohně za každého z mojí generace, že v životě neudělal takovou... No, jen tak pro zábavu, nebo aby si zvýšil ego, to, že v nás žije bolest tím, že jsme jí dejchali, dělali jsme maximum, ja. Jasně, prostě borci to dělají na sílu a jak říkám, tohle dělá většina prostě teenagerů, co chcou být ti gangstři, chcou být ti roadmeni, ti frajeři z ulice, že oni tohle dělají na sílu, víš co? Jak říkám, většina lidí, co já jsem viděl, že tohle to dělali, to byli borci, co měli za fotra tyhle manažera, jezdili do soukromé školy tyhle v Mercedesu. Oni nebyli z ulice, nic takého, kamo. Hmm. Já taky třeba nejsem z ulice a nemám potřebu si hrát na to, že jsem jakože z ulice. Proč bych se hrál na něco, co nejsem. Promiň tomu klukovi, co jsem mu udělal. Moc omlouvám, jsem debil, že jsem to udělal. Borz měl na mě kecí, že... Co to je, kámo, za omluvu, ty kokot? Si hrají no roadmana, to je kámo, pravopis. Hale, mech si to pro sebe, nikomu to neposílej, na hale jsem mu pak dal bombu a vypl jsem ho. Není to moc, no, jsem ze Smíchova, to je normální. Zaslouží si kámo přes držku. Ne, jako seriózně, jako tohle zaslouží kámo přes držku. Jako fakt, já nechápu, kámo, jak... Nikdo může takhle špatně vychovat děti, nechápu. To. A Borec je ze Smíchova, Borec nemá za sebou nikoho, proto dostává a bydlí v Modřanech frajer na Smíchově ani nebyl snad. V životě nikoho nesundal a ani ho nevypl na tom videu, ani potom tak co Šašek pak brečí, co? Nějaký další typek, já i More na mě, na zbylí mě kluci z Pašťáku, cože bylo jich 20. Bílo, kámo. Oni kámo neumějí pravopis, ty koko, co to je za lidi? Jakože za to, co jsi udělal. Tak to pošli tím kamošům a Mavarovi čau za tu Prahu. A jo, to je ten druhý hrdina, co dal kopačku dozad. Takže kámo, doslova neumíš ani gramatiku. Ty omazený kokote, ale budeš tady jako kopat dozad? Ty kokot. Doufám, že takovýhle lidi, kámo,
potkám jednou na ulici a budeme tam házet kámo 20 korun do kloboučku. Fakt, vy si tohle zasloužíte. Jste odpad. Někdo si ho našel a jako ono, tohle to se stalo pár hodin dozadu, asi pět hodin dozadu, kam. Jsou tu další videa. More mě držela ostrý předmět, tohle to nemůžu dát na YouTube, tohle to slovo ostrý předmět, prostě v kuchyni, pod krkem, ty vole, žebra mám uplacený. No, je, poslouchej, tady jeho kamoš. Ty jsme ho úplně dopali, teď mám jeho ledvinku, boty mám pokoji a teď ho vzala sanitka. Jestli mi nevěříte, hoši, tak klidně vám pošlu fotku, jak leží v nemocnici. Co jsem pochopil, tak to jsou jakože nějaké děcka z pasťáků, tohle to všechno. Mě prostě, mě hrozně, já nevím, jestli smutno, nebo je, upřímně nevím, v jakém světě tohle to může dostat. Tak to je v píči, kámo, jestli jsou děcka z pasťáků, že jo. Kámo, tak to jak je tam kámo vychovávají a tak dále. Co z toho pak kámo bude z tady těch lidí? Zelený dolar, kámo. A tohle to je, já nemám slov, já ani nevím, co k tomu říct, já nevím, co k tomu říct. Takže tady máme tu, teď jsem mu udělal boty, ledvinku. Tohle vám nemůžu ukázat stoprocentně, každopádně tohle a nějaký typek nad ním mu drží ostrý předmět u krku. Ostrý předmět, co používáte na třeba stejky. Já to fakt nemůžu říct, sorry, YouTube, on si to dává do spojení, já chápu. Já se občas snažím být morální a tady ti nejsem schopný říct, ty vole. Podle mě tohle už je možná moc, upřímně. Možná? Jsi mi řekl, možná moc, kámo, tohle je stoprocentně moc. Jebe ti? Nevím. Na jednu stranu, tahle ten typek, co tu teď leží a další typci s tou plynovkou, tak nějaké random borce, no, pro ně možná nebyli random, na ně půlapli s plynovkou a drželi jim to u hlavy. A teď borcový, nějaký úplně jiný typek, co se jakože mstí, tak drží ten ostrý předmět u krku. Kámo, co? To je prostě absurdní tohleto. A nejhorší na tom celém je, že to prostě na internetu, všechno. Mě tohleto reálně posílalo už třeba 100 lidí a furt mi posílej, protože to se stalo teď, pár minut dozadu jsou ty storyčka, 30 minut. To řeknu, my jsme zbyli z pasťáku 20 lidí, teď jsem mu vzal ledvinku tu kučí, boty mám na pokoji, telefon, už je můj, víš co, chápeš. Kámo, tohle je to. Kámo, co to je za kogota? Většina lidí bývá na střední třídě a hraje si na ty roadmany, ale mě chápeš, ok, dle všeho, oni jsou prostě z pasťáků, mají to strašně těžké v životě, očividně jsou z pasťáků, že jo, jako hodně lidí se to... Kámo, to prostě dělají takovýhle ještě k tomu, ty vole, víš jak? Ale jsem prostě hloupý. Neuvědomuji, ale čistě to, že máte rodinu, tak je, jako někteří lidi ani to nemají. To máte strašnou výhodu, že máte rodinu. To jsem měl taky. Většina lidí tohle doma. Ale největší problém dnešní doby je, že prostě tihleti typci poslouchají tyhle UK drill, což já taky, ty vole. A já to poslouchám kvůli tomu, že to zní dobře, oni to poslouchají, protože chcou být roadmeni, kámo. Většina vole roadmenů je fakt prostě střední třída. Hraje se na to, že jsou kámo ti z ulice, ty vole, kámo Ústí, Most, Ostrava, tam jich je. Takovýhle lidí. Tak tady jste jenom viděli prostě, co se stalo, viděli jste tu odpověď, co ti typci na to dostali. Oni na toho prvně vytáhli plynovku a potom na ty, co měli tu plynovku, tak nějací typci z pasťáku si našli, protože dle všeho asi i oni jsou z pasťáku. A nejbizarnější na tom celém je, že tohle to se řeší na internetu. Jak jsem říkal, dával to na story Koukr, dával to tam Mavar, dával to tam Elboy a to všechno se stalo jenom, protože nějací vole 15, 16, 17 letí typci si chtěli připadat jako frajeři. A nejenom, že udělali to, co udělali, což už je dostatečná vole zhovadilost. Oni si to ještě natočili a pozor, ještě to dali na internet. Chápeš to? Moje zpráva pro všechny z vás. Chápu, že se můžete cítit jakože drsně, když si hrajete vole na typky z ulice, že vy jste roadmeni, že vás se lidi bojí. Jednak vypadáte jako šašci. Jako se reál si tě tata vozí ty vole v merglu do soukromé školy. A odpoledne ty ve volném čase si hraješ na roadmana, tak sebe má každý srandu. A pokud jste opravdu tak hloupí, že to ještě dáte na internet, tohle to se stane. Nevím, co na to říct za nikam. No nic tam napadne, určitě mi napište do komentářů. Prostě něco vole, já prostě nevím. Tohle to je hrozný, prostě hloupí lidi, hloupí děti, hloupí ještě k tomu, hrozný. Děkuju mnoho, když se koukáte na video, jako dole máte merch, koukněte se tam, kupte si ho, budu za to moc rád, mám tam taky se na síti Twitch a Instagram, kde tam followuji a mějte se krásně, čus!